Ne, tenhle blíkanec nebyl dobrý. Další challenge. Už jsem myslel, kamaráde. Počkat, to je... Co to je? To je brokovnice, ne? Tak proč ne, že? Je změna. Brokovnici jsem ještě neměl v téhle hře. No. Možná to by nebyl nejlepší nápad. Tím prozrazením. Zvlášť, když mám už jenom půlku života. Cože? Jak to, že nespíš, frajere? No dobře, no, tak máš smůlu, no. Tak okej, okay, postaru. Boom! Oh, oh shit. Hele, achievement za co? Master of Arms. Že jsem zabil nepřátele každou zbraní, co je ve hře. Počkejte. Já si myslím, ne? Jo, každou třídou. Nebo každou zbraňovou třídou jsem někoho sejmul. A teďka možná dost pravděpodobně sejmu, zemřu i já. Kolik mám? Dvě čárky, že? Tam je šulin. Teďka kdybych měl tu sniperku, bylo by to daleko lepší. Hele, další terorista. Na ten sekundární úkol. Kam vše? Tady byl ale někdo. Já se vás ptám, kam šel. Nemrtvej. Dáme se počkat. Nemůžu. Ježišmarja. Kam jsem se to já dostal? Mě sniper. Kam já zase to šel do prdele? Ok, nasada na snipera. Máš přesnou mušku teda, chlapče. Já se svým kalachem jsem lepší než ty. Dobře, uznávám, mám auto aim. Ale i tak. Ho? Zde zadu? Ježišmarja, to musí dělat celý znovu, ne? Jestli jo, tak mi normálně tady jebne. Má jestli tady proženu něco hlavou. Ne, to už bych asi stříhl. Ale já doufám, že tam byl nějaký checkpoint, nebo ne? Kde si neuvědomuju. Uf. No, aspoň to nemusíme sledovat celý znovu. Oh, dobře. Jo, to je o terorismu. On nic, sakra, to je moc daleko. A vlastně on to tady obchází celý, že? Pamatuju si dobře. Už jde. Sejmem ho někde až tady za tím, pro jistotu. Tak, tady by neměl být vidět.
si vezmu s dovolením, kdyby se něco pokazilo. Což jako... Ups. Což jako já jsem dával teda šipku dolů, no ale dobře. Nic? What the f... Takhle? Už. Hurá. No pojď se podívat, kamaráde. Nasrat. Ne, a to bylo naivní z mé strany. To je zoom. Nemůžu to nějak odzoomovat. Ne, takhle to fungovat nebude. Takhle to bude fungovat líp. Kam to sakra střílel? Prečo nemám granát? Ho? To bylo hodně naivní z jeho strany. Kde ses ty tam vzal? A ty, do mě ubral dvě čárky. Jehle, to je ta to je ta helina. Co tu máme? Náboje do snipe. Inťudě! Tak tohle byl záběr do replaye jako dělaný. Oh my god, to snad ne. Dochodem challenge. Nech tady bude asi... Daleko, daleko víc, co teď? Nech si snažil vyklonit prý. Ale jo, tohle je mapa v multiplayeru. Mě něco jako... Oni stačí naběhnout sem, ne tyjo? Co byl gól? Jak skočil, viděli jste to? Tam hoří olympijský oheň nahoře. Hej, co dělají tam ti? Můžete mi vysvětlit, jak to, že ne... To, že ještě nebyl mrtvej. Já mám zase málo života. Tak kolik jich nabí... Jo, jasně, on je trefí frajer. Tak to potom, jo. To už by mohlo stačit, ne? Omega další. Omega to bylo vedle jako svině. Já mizím. Nabíhejte na mě tudy. Přímo do kulí. Challenge... Očividně ty challenges... Očividně ty challenges se přednášejí, i když umřete.
Protože teď jsem splnil challenge 5 pro AK-47. Ale dobře, no to. Já se teďka teda fakt budu snažit to. Udělat nějak rozumně, abych tady nedělal furt takový kokotiny. Protože čivně jich na mě začne nabíhat tolik, že to asi nemám šanci dát takhle. No, chtěl jsem něco jiného a dejme tomu. This is about terrorism, okay? Kdyby se něco pokazilo? This is about terrorism. Jmenuji se George Bush. A my vyhrajeme válku s terorismem. Doufám, že se půjde pojat sem. Až. Pevně v to věřím. Nepůjde. Tak ještě jedno. Celý obejdu raději.